A ve vysílání teď s námi politolog Jan Kubáček. Dobrý den. Dobrý den, vám diváků. Pane Kubáčku, jak podle vás zvládne situaci v zemědělství nezemědělec Výborný? No, bude jim muset zvládnout, protože pro lidovce je zemědělství tradiční rezort, je to velké téma, je tam samozřejmě velká voličská základna, proto tady jsou jenom zemědělci a jejich nejbližší, ale samozřejmě přesahuje to do venkova, do malých měst. Dnes bych řekl, že potraviny mají velmi zásadní i symbolický rozměr, protože jde nám a velkým tématem je věčně kvalita, dostupnost potravin, ochrana českých potravin, obecně práva spotřebitelů. A to platí dvojnásob v situaci, když reprezentujete stranu lidovou, která je teďka okolo dlouhodobě nějakých 3%, maximálně 4%, neboli pro lidovce, pokud chtějí zůstat suverénem politickým a rozhodovat se, jestli zůstanou v politickém manželství nebo budou samostatně v budoucnu, tak potřebují uspět, potřebují zaujmout voliče, potřebují tam viditelného, jak silného ministra, tak i obecně viditelného, že půjde po tématech jakoby lidských, která řešíme každodenně. A to je právě kvalita, dostupnost českých a místních potravin. K tomu jmenování Marka Výborného dojde ještě dnes. Už včera vláda schválila konsolidační balíček. Na té následné tiskové konferenci nebyl přítomen ministr financí Zbyněk Stanjura. Bylo to vhodné? Byl to hlavně trapas. Mě to trochu připomíná to neštěstí okolo Zbyňka Stanjury, který opakovaně řekne, nebudou se měnit témata v konsolidačním balíčku a je první, který ho začne spochybňovat a popřípadě začne promlouvat o tom, že je připraven na změny a že dokonce změny vzejdou z jeho rezortu. Neboli on často si vlastně podkopává tu pozici sám a tohle si myslím, že mu budou také mnozí otloukat. Zejména řadoví poslanci nejen opozičních stran, ale jsem přesvědčen, že i vládní pětikoalice z jednoho prostého důvodu, protože oni budou čelit těm nepříjemnostem na ulicích a ve svých poslaneckých kancelářích a ve svém prostředí, ve kterém se politicky pohybují, protože předáci pětikoalice jsou přece jen vzdálení těm každodenním voličským setkáním, ale řadoví poslanci tomu čelit budou. A myslím si, že jeden z argumentů bude, kde je tedy ten kapitán lodi, který by měl hájit, reprezentovat ty prosazené změny a jak to, že dává priority jiným událostem, jiným situacím, jakoby ze svého občanského programu v momentě, když se budou prosazovat změny, které prostě nás občany, domácnosti, zaměstnance, živnostníky výjdou poměrně draho. Premiér Fiala tu Stanjurovu neúčast omlouval slovy, že to byl dlouhý den. Co říkáte takové komunikaci? Víte, od toho máme vrcholové politiky, vrcholové ministry, aby zvládali náročná jednání a vedle státního rozpočtu mě nenapadá důležitější a symbolicky významnějšího rozhodnutí během roku, během politického ročního provozu, než jsou v úvozovkách škrty, než jsou finanční úpravy. A v momentě, když máme ministra financí, který v půl roce má de facto přes 80% státního rozpočtu už proinvestovaného, vybraného, vyjedeného, by se chtělo lidově říci, tak bych čekal jako větší pracovní angažovanost, větší vůli, že bude demonstrovat občanům, že dělá maximum pro to, aby jednak se zpomalilo utrácení, ale aby ty návrhy byly pokud možno smířlivé, s pochopením vůči domácnostem, malým živnostníkům. Prostě jinými slovy, aby jeho chování nepřipomínalo panské chování, odtrženost od reality a ještě nepřikládalo naštvanost občanům, kteří to budou muset zaplatit. Je to tak. My, občané, to budeme muset zaplatit. Politolog Jan Kubáček s námi byl ve vysílání. Díky za to. Hezký den. Klidný den, zbytek dne. Díky.